Dobrý den, vítejte na Instagramu Evropy 2, pojď do záběru, kolego. Dobrý den, zatímco já jdu jako z pohřbu, tak Ondra je podzimně naladěn. Já mám takové podzimní tetování, dalo by se říct. Tématicky už navazuju na ten Instacall, který nás dneska čeká. Před námi je rozhovor s velmi uznávanou, renomovanou a talentovanou tatérkou, Ivanou Belákovou. Slovensky se tatérka řekne tetovačka. My to měli ve žvejkačkách a Slováci říkají normálně tetovačka. Ona totiž je Slovenka, proto říkáme, že to vlastně ve finále bude mezinárodní rozhovor. Ano, a Ivana už je dokonce tady, je připravená, tak Ivanu jdeme připojit, ať rovnou můžeme začít. Kdybyste nějaké otázky měli, pište je, my to budeme sledovat a Ivanky se budeme ptát. Haló? Ano, jistě, počkáme. V pohodě. Ano, počujeme se? My sa počujeme veľmi dobre. Dokonce se dobre. Nejistíme. Čau, ťa, ahojte, sekundičku. Ale ti vidíme. Môžeme tykať? Jasné, ja tykám každému. Moc mě teší, Petr. Super, mám to. Moc dobre, čau, tě, tak ešte raz, ahojte všetci. Tak, ahoj. Všetko připraveno. Jo, môžeme ísť na to. Skvěle. Tak na úvod bychom měli asi říct, že ty jsi opravdu renomovaná světová tatérka, tatuješ nebo tetuješ známé lidi, celebrity, samozřejmě i necelebrity, prostě tetuješ. Já vám jednu ukážem, mám pro vás překvapení, ale nechám vás ještě troška, to nechám také napete na 3 minutky. Kecej, fakt. No jo. To jsem zvědavý. No jo, tak abyste to vyjmenovali, ty máš v portfoliu Chrise Browna, Ritu Oru, Lil Wayna a tak dál, a tak dál, a tak dál. Lil Wayna si tetovala nedávno. Hej, Lil Wayna som tetovala asi pred 2 mesiacmi a teraz, keď prídem späť do LA, tak pokračujeme. Ešte má trošku prázdne miesto na čele, budem tetovať a na jazyk chce. To tvoje tetování je veľmi specifické, veľmi originální a ty si dokonce teďka, nebo teďka, před pár lety byla uvedená do muzea v Římě. Oficiálně tvoje tetování bylo uznáno jako umělecké dílo. Jako jediná tatérka na světě toto máš, tak za to ti dáváme klobouk dolů. To je velký. Ďakujem veľmi pekne. Áno, som vlastne prvá jediná žena na svete, ktorá má tento titul a stalo sa to v roku 2018, keď sa umeleckí kritici z celého sveta zišli a vlastne na základe určitých kritérií vyberali osobu, ktorá by spĺňala všetky tie ich podmienky a ja som bola jediná a prvá žena, ktorú vybrali. Takže moje práce môžete nájsť, sú zapísané v katalógu múzea vedľa Picassa alebo rôznych iných svetoznámych umelcov. Ty krásu. Takže třeba moje děti, Ondrovo děti se o tobě budou učit normálně ve škole. Jakože jsi byla první. Můžu začínat tak, že si budu čmárat po lavici, jako já. Jo. A tím to začalo mimochodem? Tím to začalo. Začalo to v škole, lebo jsem se nudila a stále jsem si čmárala. A tak to celé začalo. A potom to někdo volal, že to se volá, že contemporary. A tak to celé začalo. Ještě bychom mohli připomenout, že ty jsi vlastně z malé slovenské vesničky, zhruba v 18 letech si vyrazila do světa, že chceš dobít svět a ejhle, Hollywood, Los Angeles a jsi nejznámější tatérka na světě, dalo by se říct. Takže ten příběh je velmi inspirativní a pojďme ukázat možná rovnou díla tvoje, ať i diváci ví, o čem se tady bavíme. Zajímavý je, že od nás z České republiky do světa chodí Honza, na Slovensku Ivana. Dobrý. Tak, můžu ukázat třeba tohle. Jo, počkej. Ano, to je moje knížka, to je Just video. Love Tattoos and Skin. To je video, pustíme klidně to celé video. Pustí se to video? No, já pustí to. Jsem ho tam chtěl dát z Instagramu. Musíš dolů, prosím tě. Tady, jo, tady už to vidíme. Třeba. Tak tady třeba. Krásné dílo. Počkej, zavostří to. To je kdo? Děkuji vám pěkně. No, to je kocor, to je někoho portrét mačky. Velmi často tetujem zvířata, jakože domácích miláčíkov. To je kočka, jsem poznal, ale já jsem spíš myslel, že je to ruka. Tak to nevím, nemá to nějaká slavná osobnost, ale ukážem vám včielku. Chcete vidět včielku? No, ano. A hádajte, kdo to je. Ukážem vám iba tetovanie. Či uhádnete, aká osoba má tuto včielku? Je to známá osoba? No jo. Ale na to nerobím si srandu. No povedz mi, že spoznajú. Je to žena? Je to žena. To je náš príbeh, cítim blízky pán. Čaute! Ahoj! Evropa 2 zdraví Slovensko! To je moja čila!
a to je teda nejčerstvější dílo. To je teraz jsme skončili. Právě jsem skončila, kvůli tomu to jsem skoro meškala, ale stihli jsme to načas. My jsme to spolu. Tino, ahoj. Ahojte, pozdravujem vás. Chcem vám povedať, že okrem toho, že je brutálna, také tetuje, tak to neboli. To je prvýkrát asi, keď to neboli, naozaj to nebolilo. Fakt? Hmm. A čím to je? Tak choďte do toho, tým chcem povedať. Či? Či sa čím to je? Či to neboli? Prečím to neboli? Je nás tu viacej, takže teraz som nepočula, čo hovoríte. Čo ste hovorili? A jak je to možné, že to nebolí? Jak to já nevím. My jsme se rozprávali aj s Veronikou a zrazu jsem mala kérku. Byl to zázrak. Zázrak života. Babský klub jsme tu mali. A o pár hodin neskôr byla kérka. No, je to třeba tak. Já si pamatuju, když jsme jezdili na školy v přírodě, jo, že tam byli takový borci, kteří byli podnikaví, normálně vzali jehlu a to... To je prapůvod, jo. My teda mimochodem nemáme ani jeden tetování, my jsme se nenechali zlákat, ale ta škola v přírodě, třeba druhá třída, 8-9 let, a byli tam podnikavci, co třeba za 20, nebo případně třeba za 30 korun normálně nahřáli jehlu nad zapalovačem, jo. A pak to takhle různě jako píchali do té ruky a normálně tam dávali kouzlo. My taky jsme to robili, jako... mám seminár za to. Jo, to jste jasné. Ono to pak jako hnisalo, člověk měl otravu krve. Ale takovýhle tetování jako frčelo. Tak jestli třeba i tohle si někdy jako zažila, nebo takhle třeba začínala? Věš, s kružitkom v škole. Ono to všechno zažilo v škole tými švárážami a potom s kružitkom si vypodávala do ruky. To je neuvěřitelný. Kružitko takže je nejvíc. Pochopili a jsem tak spravila tu včelu jinak. Jo. Pochopili jsme, že ty jsi teďka na Slovensku a evidentně toho využívají lidé, kteří jsou v tvém okolí. Koho všeho jsi teďka stihla potetovat teda za tu tvoji návštěvu ještě? Tetovala jsem iba troch klientů, protože jsem mala různé jiné engagements, které jsem tu robila. Každý podle zásluhy, no. Ano, ano. ale týdnu jsem, s týdnu jsme se tak, nie že poznali osobně, ale jsme se tak poznali troška cez média. A veľmi som proste nás priťahovala tá energia naša medzi sebou, takže som si našla čas na to, aby som mu to vlastne potetovala a spoznala ju. Mm. Takže to je mimo... známe osobnosti a celebrit je to Tina, ale potom mala som pár ešte klientov. A niektoré práce nedorobené ešte spred dvoch rokov, pretože dva roky nebola na Slovensku, tak som sa aj dorábala nejaké veci rokov. Já jsem chtěl jenom zmínit, že jsem pochopil, že ve tvé práci je důležitý si s tím člověkem před tetováním popovídat a pochopit jeho energii a co by mu mohlo slušet a co by mu mohlo vyhovovat. Je to naprosto zásadní pro tebe? Bez toho to neuděláš, to tetování? Právě, že vůbec, lebo já si nějaké, jakože těto konzultace nedávám vopred, nemám ani na to čas. Ale keď čo sa týka klienta, prosím, že vyberám si prácu na základe toho, čo je design. Takže keď sa mi napríklad ten nápad páči alebo design, tak toho klienta zoberiem. A potom osobne dotkneme detaily, ja si to väčšinou pripravím a na základe klientovej energie viem vychytať farby. Takže vtedy sa rozhodnem, že to tetovanie, či to bude nejaké uletené, či to bude viac také, že to budú mať troška takú štruktúru, aké farby zvolím a tak ďalej. A to je čisto len na základe tej energie, ako mi ten klient dá. Takže to se rozhodne přímo na místě. To teda předpokládám, že Týna má tu včelku hodně uletěnou, pravděpodobně. Tak byl by si překvapený. Takže reálně ty objednávky fungují tak, že napíšou ahoj, já jsem Petr z Prahy a chtěl bych na rameno vytetovat tuhle kotvu. A pošlu ti obrázek a ty řekneš, jo, no tak to ta je pěkná kotva, tam mu tam bude sedět, nebo... Ja si to pripravím podľa seba, takže môžeš mi poslať nejakú referenciu, ale potom ja sa vlastne rozhodnem, ja si pripravím svoje veci. Kameň, ihlu, oheň. Áno. Kružitko. Kružitko. Hej. Takže tak to robím. Ten tvůj rukopis je naprosto originální. A na čem si nejvíc dáváš záležet? Respektive, teď mi napadá jiná otázka. Zkoušel ti někdo kopírovat tvůj styl? Kopírují ma stále, ano, skúšalo veľa ľudí ma kopírovať, ale ja neviem sama po sebe skopírovať, takže neobávam sa, že by niekto vedel úplne, že skopírovať moju prácu. Pretože ono je to vždy, keď tetujem, tak to je vlastne ten daný moment, tá sekunda, proste, že čo sa udeje, ja si to potom vlastne vymýšľam na tú kožu, aj keď mám nejakú referenciu, ale ja si to vymýšľam,
Takže ten moment, ktorý mám s tým daným klientom, sa už nikdy nevráti. Takže ono je to vždy, že je hned tu a teraz a na druhý deň ani po sebe neviem skopírovať. Pretože by som to necítila s niekým iným. Že všetky tie tetovania, vlastne, ktoré robím, sú také individuálne a presne na mieru šité pre toho klienta. Poďme do toho trošku šlápnout. Kolik takový tetování stojí? Takže moje ceny v Amerike sú $3,000 hore. Na Slovensku mám trošku menej, ale mám proste základnú cenu, od ktorej sa odrážam. Pekný. No a dá sa říct třeba, ktorý tetování... Stojí viac ako tvoje auto, typujem. Ako moja to? Stála ako tvoj byt. Moja včela stála ako tvoj byt. Pirina včela stála toľko ako tvoj byt. Vy jste nějaký typařky, ne? Že víte, kde bydlím. Je velká, je krásná. Hodně velká včela. Jak dlouho jsi nejdéle tetovala? Jako nějaký make-up obraz, asi 12 hodin jednoho klienta. A bylo to dievče jinak. Dievče. A teď mě zajímá, my ani jeden jsme nebyli na tetování, nevím, jak to probíhá, ale těch 12 hodin. Povídáte si nebo posloucháte hudbu? Co se tam děje? Jasné, posloucháme hudbu, povídáme si, najeme sa medzi tým. Celkovo klient potrebuje prestávku troška, ale nie moc dlhé prestávky, lebo potom si myslím, že by to viac bolelo, ale určite musíme mať nejakú prestávku na jedlo. Ideme na nákupy medzi tým. Jestli si ale povídáte, tak to je trošku terapie. Ty si i psycholožka zároveň. Tak mi trošku. Áno, áno. Ale väčšinou je to tak, že ja robím terapeutku vlastne tým klientkám alebo klientom, pretože z nejakého dôvodu, keď ich to bolí, tak majú takúto tendenciu, že mi všetko povedia. Povedia mi všetko o svojom živote, číslo kreditnej karty, čo momentálne prežívajú. Všetko mi povedia. Takže im robím v podstate terapeutku. Ale ja mám rada túto prácu. Pre niektorých ľudí to môže byť namáhavé, ale ja milujem to, čo robím a milujem aj tú interakciu s tými klientami, takže mi to vôbec nevadí. Ja mám takú filozofiu, že ja berím iba jedného klienta za deň a proste dám ti 100% zo mňa, môžeš mi povedať, čo chceš, čokoľvek sa udeje v tom štúdiu, zostane to medzi nami, ale máš moju 100% pozornosť. Takže všetky moje tieto tetovacie sedenia prebiehajú takto. To je pekný prístup. Mi to nevadí, mám rada práci s ľuďmi. Co se týká tvého taterského snu, tak na Slovensku ten se splnil, ty na potetovaná, včelka, ta je na místě, ale obecně třeba existuje někdo, komu by si tam chtěla něco jako kreslit? Ako ještě raz? Prepaž, se nerozuměla otázka. Člověče, lebo ty na to tancuje, já stále za ním pozerám. Ty nás začala vyzlíkat. 100% prosím? Taterský sen. Taterský sen, dobré. Bíbera chcem potetovať. Justina, JBčko. No jasné. A to ale není nereálný, to by mohlo vyjít, ne? No, je to nereálný. Kde? Ale jasné, je to reálne. Hej. Od každého sme odklonení 5 stupňů, takže je to veľmi reálne. Aha. Mám poznám ľudí, ktorí sú priamo v kontakte s tým. A to nie. Väčšinou, nechcem urobiť, ty máš, hej? Ja viem, čo by som chcela dať nám. Čo by som chcela? Ja to, bavte sa. Toto chápeš, deti pozerajú, nemôžem to rozprávať. Ale ne. Vieš, chcela by som mu niečo vyzerať, niečo pekné, samozrejme, niečo meaningful, ale pre mňa skôr ako osoba, môj taterský sen by bol skôr spraviť nejaký dizajn, čo by ma maximálne bavil. Takže nie je to až tak moc o osobe, ale je to skôr o tom dizajnu. Vieš, že by som chcela spraviť niečo úplne krásne, aby som si mohla spraviť tie moje farby a tú moju takú extravaganciu, takže to by bolo pre mňa zaujímavejšie ako osoba. Super, chápu. No tak držíme palce. My sme hudební rádio a proto nás taky zajímá, co ty máš ráda za muziku. Co si takhle jako pouštíš klientům, když tetuješ? Ja počúvam iba Tinu. My taky. My už ani na Evropě dvě nic jiného nehrajeme. My hrajeme jenom Alba od Tinu. Díky. Tam dáme Tinu s Rytmusem, nebo s Egem, ale... No, tak to je vynikajúce. To je číslo jedna stále. Jasně. No a když teda náhodou... Potom by som vás poprosila, keby ste to mohli aj zahrať. To všechny ty jiné pesničky. Ďakujem. Pro tebe zahrajeme, ale když teda Tina už jako dokončí svoje písničky, tak co by si ještě dala takhle? Dobre, mám rada, samozrejme, že mám rada hip-hop. Počúvam rôzne žánre. Ja mám rada napríklad aj soul music, mám rada hip-hop, dokonca rock. Ja počúvam úplne všetko. No to záleží, že od mojej nálady,
Alebo niekedy, keď tetujem, dnes sme počúvali napríklad nejaký chill out a potom jasné, že Tiny Nenové pesničky, ktoré ste vy ešte nepočuli mimochodom. A mám rada, ja neviem všetko, naozaj. Jediné poviem tak, že čo nemám rada, pretože hudbu maximálne milujem, ale není som moc tak akože veľký fanúšik country, by som povedala. To je asi jediné, čo nemôžem vôbec akože počuť, ale ostatné milujem všetko. A což v Americe poměrně jede, takže v Americe narazit na country... Jo, ale není... v Kalifornii skôr ten hip-hop frčí, Miami je viacej potom také ten reggaeton, vieš. Ináč Alfa, El Alfa, tak to je akože bomba maximálne, to je teraz tak akože latino vibe, ale vynikajúce, čistá energia, takže to je docela dobré, ale no, skôr také v tej Kalifornii ten hip-hop by som povedala, najviac letí, alebo pop. Okay. Děkujeme i za hudební tip. To je děkujeme, to děkujeme. Tak ať se moc daří, užívejte si. Děkujeme vám velmi pěkně. Děkujeme za tvůj, váš čas a až potetuješ Justina, tak dej nám vědět, to my to hnedka vystřelíme. To budeme dám vám vědět, to vy zjistíte velmi rychlo. To velmi budete, aj my všetci no to rychlo vědět. Takže myslíte na to tak, jako já, posílajme tu energiu? Presně tak, a to se stane. OK, OK. Moc děkujeme, Tino, rádi jsme tě viděli. Ať se daří. Napodobně. Ahojte, pozdravíte Leoša, ahoj. Děkujeme velmi pěkně. Majte se budeme, pěkně. Budeme. Čau tě. Ahoj. Čau. Česko, zdraví Slovensko. Děkujeme moc. Napodobně, čau tě. Ahoj. No a my jdeme do vysílání a splníme teda přání Ivanky Belákové. Velmi rádi, zahrajeme tam týnku, asi to je jasný. My to budeme rádi. Tak vy všichni, co jste tady, tak to vypněte a zapněte rádio. Normálně naší aplikaci, jestli ještě nemáte evropáckou aplikaci, tak si ji stáhněte nebo klasicky zapněte rádio a od 6 večer na maximum. Ondra, Petr, ahoj. Ahoj.